Pokud nevíte, kam se vydat ve volném čase, díváte se správně na Putování v regionech. Dnes vás vezmeme na výlet do míst, kde vládne duch časů dávno minulých, které by ale neměly být zapomenuty. Do zaniklých obcí Českého lesa. Historie se tu neodvíjela zrovna vesele. Zároveň ale, pokud se sem vypravíte, můžete se kochat nádhernou nedotčenou přírodou, starými řemesly a tehdejším způsobem života lidí v pohraničí. Toto jsou místa, kde kdysi lidé žili. Pracovali, setkávali se, vychovávali děti. Pak přišel příkaz vystěhovat se a všechny domy zbořit. Řeč je o oblasti pohraničí, kde v Českém lese zanikly po ukončení druhé světové války desítky vysídlených obcí. Co se nacházelo poblíž státní hranice, to se muselo po vyhlášení zakázaného pásma a spuštění železné opony srovnat se zemí. Život zde ustal. Dnes je ale úžasné tyto lokality navštívit a vnímat historii, která tudy šla. Ty vesnice zarůstají, dneska už nám je připomínají na jaře kvetoucí narcisy, které jsou najednou v prostředku hlubokého lesa. Najdete kvetoucí narcis, nebo najdete angrešt, nebo najdete jabloň, šeřík a vždycky u toho, když se rozhlednete, najdete aspoň nějaký zbytek toho baráku, nebo toho domu, nebo nějakou studnu, což samozřejmě je nebezpečné, čili proto ty místa je třeba nahlížet vždycky z nějaké té cesty, vidět to tam, cedulku napsanou, přečíst si ten nápis. No a Svazek obcí Domažlicko někdy před 15 lety všechny ty cedulky, s těma cedulkama to osadil, vydal k tomu takové CDčko, vydal k tomu i mapu, vydal k tomu návod, kdybyste tady 3 dny chtěli být, tak jeden den se podíváte, když se díváme na tu mapu, tak jakoby vlevo, to znamená od Domažlic vlevo, čili v Šeruby, další budete zkoumat potom věci pod Čerchovem, Klenčí, Nemanice, no a zbytek se potom necháte na Bělsko, kde těch zaniklých sídel je poměrně hodně, protože tam to pásmo bylo velice hluboké. Navíc se našli nadšenci, kteří se rozhodli vykopat to, co už si příroda začala brát zpět. Nenechat alespoň některé domy úplně zmizet z povrchu zemského. Především v obci Lučina Grafenried u Nemanic. K tomu vlastně odkrývání tady na Lučině došlo tak, že už v roce asi 1992 jsme se potkali tady kousek na Pile, taky zaniklá vesnice, s panem Blaupajerem, který vlastně byl takovým předákem těch Němců, kteří tady odsud pocházeli. Tak nějak to časově potom vyšlo, že asi v roce 2010 jsme se tady domluvili, že by ten kostel jsme mohli vlastně vykopat a nějakým způsobem ho upravit jako zříceninu. No a potom teda jsem se snažil nějakým způsobem zajistit takový ty povolení domluvit s památkářem a s archeologama, jakým způsobem jako to udělat. Vyšlo to. No a pak jsme s partou vlastně kamarádů víceméně ten kostel odkryli a vyčistili. Potom jsem jako taky přišel Helmut Reuth, který byl tedy z Německa a kterýho ta práce tady strašně bavila. Začal tady vykopávat s naším teda vlastně přispěním a povolením a dokumentováním těch odkrytých věcí. Takže potom ještě tady odkryl faru, pak odkryl pivovar, protože jsme ho tak trošku hecovali a že neodkryješ pivovar, Helmute, a Helmut odkryju, tak vykopal teda celý pivovar. Vykopal asi 3 nebo 4 další domy, které tady jsou. Což způsobovalo samozřejmě poměrně významné problémy na straně archeologického průzkumu, kdy archeologové řekli, že prostě laici nemůžou takovou věc dělat, protože už je to splňuje to archeologickou vykopávku, ty roky už to mělo za sebou, čili to měli odborníci. Teď jsme se dostali do trošku setu se státní správou, ale v těch 90. letech ta státní správa byla velice vstřícná, že se to vždycky dalo domluvit a jak se dohodnout. Jako poslední věc odkryl zámek, teda za přispění i projektu, teda, který byl financovaný Plzeňským krajem a přeshraničního projektu, který byl. Takže tím se potom vlastně celý ten tady to odkrývání toho Grafenriedu ukončilo jako oficiálně a osadili se tady tabulky ke každému, bylo teda asi 45 domů, tak ke každému tomu domu se dala tabulka, kde tedy je napsáno, kdo tady žil, je tam případně, když se zachovala fotografie toho domu, takže člověk může po té obci bývalé chodit a dívat se přesně, který dům kde byl, jak byl využívaný. A
tím pádem jsme jako víceméně ten projekt jako uzavřeli za pomoci teda Plzeňského kraje a samozřejmě se zúčastnili i starostové, jak z české strany, tak z Valmienchenu, tady z německé strany. Když sem lidi přijdou, tak jsou překvapený, co vlastně pod tou zemí jako je, protože když jdou po těch ostatních vesnicích, říkají, nic tady není, proč se to tady vlastně nechává, když se může vytěžit z toho kámen, a často se tak děje, ale když to tady potom vidí odkrytý, tak ty inteligentnější lidi zapřemýšlí na tom, že vlastně je to strašná škoda ty vesnice nějakým způsobem likvidovat takhle na kámen a že tedy pod vrstvou té destrukce se lecos najde a vlastně to je největší projekt, bych řekl, odkrytej vesnice vůbec v českých Sudetech, který je. Jsou tady za ten rok tisíce lidí, sem přijdou, bych řekl, teďko už jo. Jezdí sem školy z Německa, teda hlavně z Německa, je tady teďko Němci, tady budou velký parkoviště na německé straně. Takže je to věc, která se, myslím, vyplatila takhle odkrejt a samozřejmě tady tak nějaká udržitelnost, že ten Helmut Roy, který tady dělal, tak to tady uklízí, ten hřbitov uklízí a podobně a je to tady domluvený i do budoucna, že se ta lokalita bude takhle jako nějakým způsobem vlastně upravovat a čistit. Každý, kdo oblast zaniklých obcí navštíví, tak může na místě vidět, s čím tu lidé hospodařili, jaké používali nářadí a náčiní, třeba v bývalé sladovně pivovaru. Tady je nádůvník z roku 1686, což je velice, bych řekl, památná záležitost, protože nádůvník sloužil k tomu, aby se do něj nasypalo tedy zrní do vody, kde naklíčilo, pak se tady rozestřelo ve sladovně po podlaze, tady naklíčilo, potom se vzalo, dalo se do hvozdu, kde se ze spoda topilo, tam se skaramelizovalo, pak se dalo tedy do varny, když to vezmeme hodně rychle. No a vzadu ve sklepích ležák zrál. Zastavit se v Lučině můžete i na místě zaniklého kostela. Tak tady je základní kámen ke kostelu nebo k věži kostela z roku 1775, kdy se dostavovala věž, který je posvěcený tady dvěma křížkama a uprostřed je vysekaná takový otvor a v něm byla tedy sklenička a v ní byly mince z doby Marie Terezie. Všechny byly v ražením lesku tehdejším, byly opravdu pěkně vyražený z nový raznice a mince jsou tedy očištěný a jsou dneska v Západočeském muzeu v Plzni. Ve zdejší krajině pracovalo dříve hodně vodních provozů, možná kolem 300. Byly to brusírny skla, leštírny skla, byly to mlýny, byly to pily a tady to je třeba Brunnerova pila, která je kousíček od Grafenriedu. A ten objekt je velice dobře zachovaný, protože sem ty bourací čety nedošly, je tak trošičku stranou, takže vlastně je tady zachovaný do původní vejšky a je tady zachovaný i místo, kde se otáčelo vodní kolo. A představa je taková, že bych byl velice rád, kdyby se tady to vodní kolo zase nainstalovalo a mohlo být takovým živým doplníkem vlastně k té Lučině, ke Grafenriedu, udělat tady nějakou takovou k tomu značenou cestu a udělat tady takovou vzpomínkovou trasu. Přejedete-li do sklárny v Křížové huti, objevíte místa, kde se vyrábělo hlavně tabulové sklo. Stojíme tady uprostřed vlastně sklárny, v každé té sklárně, která fungovala v 19. i 18. století, stála tavicí pec, to bylo takový srdce té sklárny, tam byly tavicí pánové, v tom bylo tedy rozstavené sklo a okýnky, které většinou byly 3 a 3 z každé strany té pece, nabírali ty skláři tu sklovinu a vyfukovali z toho to, co bylo potřebné. Největší obcí v domažlické části Českého lesa byla Pleš. Měla přes 700 obyvatel. Tady ta zřícenina, to je kostel svatého Jana Křtitele, to je ten ze starších plešských kostelů. Byl to vlastně hřbitovní kostel, okolo se rozprostírá hřbitov. Byl založen teda už v druhé půlce 17. století a vlastně fungoval až do toho roku 45. Mimo to byl ještě dole v obci postavený druhý kostel, protože tady ten kostel byl malý, byl k němu daleko z obce, tak tam byl ještě postavený v meziválečném období kostel Panny Marie Pomocnice křesťanů, což byla veliká stavba, která vlastně existovala nějakých 35 let a byla potom v 50. letech zase zbořená. Na jejím místě dnes stojí kaplička. Z tehdejších stavení přežilo zázrakem jen jedno. V něm je dnes hospoda na Pleši. Rozhodlo se tu i o povolení výstavby asi 10 nových domů. V dalších obcích se to už ale neplánuje. Budou pouze označeny,
Bude u nich celá cedulka a připravujeme projekt jejich vizualizace, to znamená jejich 3D modelu, kdy přijde návštěvník, načte si kód, s mobilem se takhle bude otáčet v tom prostoru a ten tu starou vesnici uvidí mobilu. Plzeňský kraj to podpořil, obec Lučinu podpořil finanční částkou na právě tu konzervaci, na ty další věci a jinak obec Nemanice, pod kterou to katastrálně spadá, to tady seká, udržuje, tak, aby to v nějakém pozici bylo. A kraj právě se chystá podpořit tu virtualizaci toho těch obcí, tu technologicky 3D nebo 4D, prostě tu ten model. Já jsem na tom napsal knížky nějaký, já se věnuju tedy hlavně Plzeňskému kraji, ale především tedy okresům Domažlice a Tachov, kde tedy ať už já jsem ty knížky napsal, nebo jsem požádal kolegy, kteří teda jsou, bych řekl, k tomu odborně zdatný. Vydali jsme 250 titulů zatím, nebo 260 titulů za těch 33 let, co vlastně to nakladatelství mám a co takhle knížky vydávám. A když bych to takhle vzal, tak ten domažlický a tachovský okres, potažmo český les, jsou vlastně prezentovaný. Jak židovské památky jsou popsané, pivovary a pivovárky, které tady pracovali v minulosti a které ještě pracují. Pak jsme dělali, teď píšu třeba kostely. Pokud jsme tedy u zaniklých vesnic, tak jsem napsal putování po zaniklých místech českého lesa, okresy Domažlice a okresy Tachov, kde jsou teda podrobně popsané tady ty vesnice zaniklé. Pak je třeba knížka, která se týká sklářství, protože tady pracovalo skoro 60 skláren v českém lese. Vydávali jsme ve spolupráci s Antikomplexem třeba i takovou tu známou knížku Zmizelý Sudety, která asi 8 vydání bylo Zmizelý Sudet. Chtěl bych to vydat ještě zase znova, protože zase je vyprodaná. A to vlastně mapuje všechny Sudety, který vlastně jako v Čechách byly. Při knížkách i při procházení těmito místy můžete zavzpomínat na minulé časy a na to, k jaké zkáze došlo a kolik zoufalství tato místa zažila. Na jedné straně je to spousta lidské práce, která tady vlastně zanikla. Jo? Že ty Němci teda tady žili staletí, ty Češi v menším množství tady žili taky staletí. Na druhé straně zase je tady kraj, který je takhle opuštěný a který těm lidem teda takovýto memento se tady znáší pořád nad tím, že co si ty lidi vlastně, já nevím, 500 let tady žijou spokojeně v podstatě, i když tady ty váleční konflikty furt probíhaly. A pak najednou přijde nějaký rozhodnutí ze zhora, všecko zbořit, všichni vystěhovat a pak to takhle dopadne. A dneska se tady scházejí lidi, kteří bych řekl, že už jsou oproštění tady od těch věcí. Na tom místě jsou tady česko-německý mše. I ty, co nevěří, sem přijdou a v podstatě to tady jako vnímají hodně pozitivně, to místo. A jak se dočtete v knize Návštěv umístěné v obci Lučina, věřme, že k takovýmto situacím a takovýmto narušením lidských osudů už v budoucnu docházet nebude. A je tady další putování bydlíkem. Josef Pecl a jeho rodina nás dnes vezmou za hranice naší republiky. Pojďme se tedy rozjet do Polska. Náš další poutnický výlet nás vedl na sever. Putovali jsme přes kamenolom a nešlo o omyl. Tudy opravdu vede jedna z cest na česko-polskou hranici. Krušné hory jsou krásné a mají úzké a zakroucené cestičky. Historické město Bystřica Klocká leží na území historického Klacka asi 30 minut jízdy od hraničního přechodu Dolní Lipka Bobošov. Své jméno získalo podle své polohy na rychlé vodě, protože slovo Bystřica znamená zurčící horský potok. V centru města je k dispozici bezplatné parkoviště, kam se vešel i náš ubytňák.
vzniklo někdy ve 13. století. Nedochovaly se o tom přesné zprávy, až v listině Jana Lucemburského z roku 1316 je zmínka o zdejším Fojtovi. Za zakladatele královského města bývá označován právě český král Jan Lucemburský. Ten roku 1319 město nadal mnoha privilegií, která roku 1348 potvrdil jeho syn Karel IV. Kromě historických budov najdete ve městě spoustu obchůdků a možností se dobře a levně najíst. V počátku existence asi Kladsko patřilo volně k piastovskému státu, ale právě od dob Jana Lucemburského i s celým Slezskem bylo celkem silně spojeno s našimi zeměmi jako součást koruny české. Po prohraných válkách o dědictví rakouské za Marie Terezie pak oblast přešla do nadvlády Pruska a po druhé světové válce pak Kladsko připadlo Polsku. Město má dobře dochovaný okrouhlý středověký půdorys s hradební zdí ze 14. století, obdélným náměstím, mnoha gotickými či renesančními domy, dvěma dominantními věžemi a dobře zachovalou uliční dispozici města sevřeného hradbami. Na hlavním náměstí je nepřehlednutelná neorenesanční radnice z poloviny 19. století, která připomíná italskou architekturu. Pozoruhodný je pak i barokní sloup Nejsvětější Trojice, asi z roku 1736. Zajímavé jsou i některé měšťanské domy na náměstí, zejména jejich portály. Celková kompaktnost a zachovalost dispozice městského centra je zajímavá, ale horší je to se stavem některých staveb. Část hradeb je dochována, spolu s nimi i jižní vodní brána a kladská věž, což byla součást severní brány. Další zachovalou částí opevnění je ještě rytířská věž nedaleko muzea Zápalek. Prostranství před muzeem je zváno Malý rynek a kromě pranýře zde najdete i íčko s celkem bohatou výbavou. Pokud se vydáte do vesnice Paštiky v jižních Čechách, neměli byste zapomenout na návštěvu pozdně barokního kostela svatého Jana Křtitele. Je součástí areálu hřbitova v severní části obce. Kostel svatého Jana Křtitele se nachází v malé vesničce Paštiky v jižních Čechách, 2 kilometry severovýchodně od města Blatna. Byl vystavěn v letech 1747 až 53 na místě někdejšího kostelíka podle plánu barokního mistra Kiliána Ignáce Dienstenhofera. Vnější zdi kostela z věží jsou zdobené dalšími mohutnými a bohatě členěnými římsami. Nad vchodem do areálu kostela se nacházejí plastiky, takzvaná paštická smrt. V březnu 2020 byly ukradeny, ale v noci z 21. na 22. března 2020 je někdo vrátil ke kostelu. U kostela se nachází hřbitov, jehož východní konec střeží brána zdobená kamennými lebkami a pohárem. Hřbitovní kaple je rovněž postavena podle Dienstenhoferových plánů. V polovině 19. století byla tato kaple upravena na rodinnou hrobku rodu Hilprantů, pánů z Blatné. Umístění kostela v krajině na vysoké terase s dvojitým schodištěm a jeho architektura ze sklonku Dienstenhoferova života je harmonickým dílem tří význačných barokních umělců své doby. A to je pro dnešek všechno. Za týden se na vás budu těšit u pozvánek na další zajímavé výlety. Tak se nezapomeňte dívat.